Dobré odpoledne. Dovolte, abych vás opět přivítala v dobrém světle. Jmenuji se Eva Poláčková a toto je další díl našeho společného setkávání. Nedávno jsem zvažovala, že bych si také pořídila malý elektromobil v Praze, zejména kvůli dobré dostupnosti a parkování. Zdá se, že už ale i toto pozbývá smyslu. Při představě, že se jednou zbavím svého čistokrevného automobilu a motocyklu, si nedovedu představit a těžko se toho vzdávám. O tom, co nám elektromobilita přináší, o výhodách a nevýhodách, bychom si měli dnes povídat s mými hosty. A tak dovolte, abych vám je představila. Milan Plíhal za společnost Efektivní osvětlení, Pavel Donev, manažer Eltoda, Roman Závodský za společnost Elstaff Lighting a Michal Polonecký za společnost Schroeder. Pojďme začít možná výhodami. Nižší emise a tedy šetrnější k životnímu prostředí. Elektromobilita. Co tomu říkáte? Tak já jestli teda bych začal, tak je otázkou ty nižší emise. Já jsem příznivce moderních technologií, určitě elektromobilita má svoje místo, určitě zažívá obrovský boom a určitě je dobré se s tím zabývat, ale je otázkou skutečně množství emisí. Pokud předěláme celý autopark celoevropsky, pokud budeme muset vytěžit nějakou část vzácných zemin, barevných kovů a nevím čeho všeho, tak je potřeba se nad tím zamyslet a nejenom slepě říct, je to ekologické. Protože pokud dáme nějaké přídavné jméno, tak automaticky se dostáváme do něčeho, co jakoby pojmenováváme a myslím si, že bychom v tom měli být velice opatrní a měli bychom hodně počítat. A já bych jednu možná z takových jako zkušeností řekl asi tolik, že když vezmu jakoby ekologii jako takovou, tak ta ekologie to není jenom ekologičnost toho provozu, ale ekologičnost tvorby, ekologičnost těžby, ekologičnost likvidace toho starého, co tady máme a třeba funkčního. A je potřeba se nad tím skutečně zamyslet, jestli ty emise budou nebo nebudou a jestli ne, to nebudou emise na dluh. Děkuji, Pavle. A já bych k tomu tak jako obecně jenom řekl, že je dobrý nařídit, že budeme mít elektromobilitu, že budeme používat tenhle systém. To je to A a chybí mi tam to B, jak to zajistíme. Jak budeme mít nabíjecí síť, jakýma prostředkama to uděláme, jak moc to, co k tomu bude potřeba připravit, bude dostatečně ekologický, aby to korespondovalo s tím elektromobilem. Takže bych jako třeba na tohle tu otázku bych rád slyšel někdo odpověď. K tomu se asi dostaneme, Romane, co myslíš? No, posuzování ekologičnosti by se nemělo omezovat na ten jeden jediný vůz, jeden jediný exemplář. Bylo by dobré se na to podívat klidně i z pohledu celé planety, protože tak, jak jsem si myslel, že by elektromobily byly obrovskou výhodou v tom, že by začaly nahrazovat vozy na fosilní paliva, tak ten trend bohužel takový není a elektromobily, obzvláště velké, těžké, drahé, luxusní, se stávají druhým, třetím, čtvrtým, pátým vozem třeba v rodině. Znám jenom málo, vyjma teda nějakých užitkových strojů, užitkových vozů, ale ty osobní, o kterých se hlavně mluví, tak bohužel tu flotilu automobilů na planetě dále rozšiřují. Tak, já se na tohle téma moc kolem té ekologičnosti takhle nedívám. Protože tyhle ty témata ve společnosti podle mě vyplouvají hlavně z důvodu, že nám nějací představitelé těch zemí nebo korporací nebo prostě dalších, kteří do toho můžou mluvit, nás jakoby do toho nutí. To je věc, která mi na tom vadí a samozřejmě to generuje
extrémní příznivce, extrémní odpůrce a do toho nám to křivějí dotace. Ano. Jo, tak a tam vznikají tyhle ty dohady, co je, není ekologický, teď se začínají rozpracovávat všechny ty výrobní řetězce od prvního kopnutí někde do země přes něčeho rozstavení, vylisování, přepravy a dalších věcí. A to si myslím, že úplně jako nevede ke zdárnému cíli. Co já si z toho beru osobně je, že někde vyrábíme zdroj energie a ta lokalita, která způsobuje nějaké znečištění, je mimo zastavěnou oblast. Tam může způsobovat hlučnost, tam může způsobovat nějaké emise, ale jsou tam, řekněme, nějaké optimálnější podmínky, které nezatěžují tolik život lidí v nějakém velkoměstě nebo prostě v nějaké aglomeraci, která je hodně osídlená. Takže to si z toho snažím brát, že takovéhle vozítko, pokud je na nějaký ten městský provoz a je to takové to popojíždění, které šetří převodovku a které šetří hlučnost a které prostě nečoudí, tak si myslím, že a jsme v Praze, tak sem třeba na ty přesuny je to věc, která patří a může zlepšit podmínky. Můžou pak být nástroje různých zón, kam se budou pouštět jenom tato auta, aby dál neznepříjemňovala život, ale úplně jakoby ta škodlivost a ty přínosy, to bude nekonečné téma, teď bude důležité řešit tu infrastrukturu, aby to nebyla otázka typu vejce a slepice, aby to šlo ruku v ruce a snažit se těm lidem to téma trošku technologicky zpříjemnit, než jen jenom bojovat. A já nejsem zastáncem toho, co často předvádí Ministerstvo životního prostředí v mnoha oblastech, ať už obnovitelných zdrojů nebo těch elektromobilů, kde nátlakovou formou se to cpe do lidí. A zároveň prostě vidíme, že to auto krmíme energií, která vznikla z uhlí. A pak zase si můžeme popovídat o těch příkladech z těch severských zemí, kde máme energii z vln, z větru a tam to třeba dává mnohem větší smysl. To už jsme tady také hovořili v minulosti o slovech pana profesora Slima, který podobné názory vyjadřoval, ale já bych si dovolil, abych se zeptala, co ohledně snížení závislosti na fosilních palivech. To je otázka velká, jestli nám to sníží závislost na fosilních palivech. Já bych jako jeden z příkladů uvedl, možná tady budu teda dneska za takového skeptika, ale jak říkám, já jsem pro ty moderní technologie, ale řekl bych jedno za všechny. Na začátku loňského roku nám vystartovala cena fosilních paliv, jednoho fosilních paliv, a to byla ropa. A zároveň se udělali opatření na téma, že z Ruska se vlastně nemá dovážet do Evropské unie ropa. Ta se teda jakoby nedováží primárně napřímo, ale přednedávnem jsem poslouchal pořád v rádiu a tam byl odborník vyloženě na toto téma a řekl, no jo, ale problém je, že ta ropa ve výsledku tady končí, protože se prodá přes Indii a Čínu, ty na to dají razítko a ve výsledku to v tom oběhu té ropy skončí. A proto je i cena ropy v daném okamžiku relativně nízko, protože Evropa má teďka zásoby a standardy nezávisle na té ropě a ta ropa se sem stejně ještě tlačí i tahleta přes tu Ázii. A teď se vrátím zpátky oslým můstkem k tomu řešení. Ono na jednu stranu větrná energie, na druhou stranu vodní elektrárny a podobně, všechno je to poměrně hodně postaveno na nestabilních podmínkách, to znamená ten moment, který pohání generátor, je poměrně nekonstantní a potřebujeme nějakou stabilní síť. A tu stabilní síť uděláme pravděpodobně v daném okamžiku zejména díky parním turbínám a parní turbíny musíme něčím hnát, protože vodu měníme na páru a to už musí být poměrně velká energie. A tady teda ty dominantní zdroje, které jsou, tak jsou jaderné elektrárny a tepelné elektrárny. A ty nám drží frekvenci, ty nám drží hodnotu napětí v síti, ty nám drží kvalitu té sinusovky, kterou máme v síti. A teď, když odřízneme všechno uhlí najednou, tak dobře, nebudeme řešit to uhlí, ale nahrádí nám to skutečně jenom třeba bioplynky, kde máme dotaci na traktory a naftu, aby teda do ty bioplynky něco dovezly. A ve výsledku ta uhlíková stopa je teda vyrovnaná nebo není vyrovnaná. Takže ono to fosilní palivo na jedné stránce je takové to sprosté slovo, ale na druhou stranu, jestli náhodou něco dalšího není ještě daleko víc v uvozovkách fosilním palivem, to znamená, my to spíš bereme z toho úhlu pohledu, že produkujeme CO2 do vzduchu navíc.
nad ten uzavřený cyklus. Spíš bychom se měli zabývat tím, kolik toho CO2 ve výsledku toho procesu přibyde, než říct tohle je sprostý slovo a tomuhle tomu budeme říkat krásná, nádherná, zelená technologie. Asi tolik. Děkuju. Tak já pořád věřím, že my k nějaký zelený technologie dojdeme, že to nebude jenom ta elektřina, protože to beru jako alternativu nebo jako možnost, jak nějak se přesouvat z místa A na místo B pomocí elektrické energie, ale ta závislost na tom benzínu vlastně tady ještě asi bude za mě díl, než, než jsou různý zatím stopky, které se dávají jakoby 30 let, 20 let a čet ví, jak to bude. Pak vůbec neřešíme to, že máme spoustu nákladních aut, spoustu traktorů, spoustu všeho. A to já jsem třeba řídil auto na elektriku, dovedu si jako nákladní, jako zkušební, dovedu si to představit, že to je, jako má to sílu, jede to pěkně, ale zase je to nějaký dojezd. To někde na stavbě, kde se točí furt dokola, najezdí spousta kilometrů, tak si myslím, že to chce ještě nějaký vývoj někam to posunout. Takže když bych to shrnul, jako ta závislost si myslím tady bude díl, než si myslíme. To i v případě Norska, když se mluví o tom, že tam vlastně nejsou započítány všechny, všechna vozidla nebo všechny dopravní prostředky. Ještě dlouho, my jsme na začátku s elektromobilitou. Asi ještě dlouho to bude diskutované téma, možná ostře diskutované, a teprve další vývoj ukáže, jestli to je směr kupředu, nebo jestli to není náhodou tak trochu slepá cesta. Ona je to tak trošku bezprecedentní záležitost, protože v minulosti všechny objevy, ať to byla pára, že se to vodní páry dá kumulovat energie, ta se dá následně využít. Ať to byla elektrická energie, benzín, nafta, jaderná energie, tak vždycky po těch objevech principiálních přicházeli průmyslníci s myšlenkami nápady, jak to zpracovat, zhmotnit, zužitkovat. Jak by nám ta energie mohla být užitečná. Tady to přišlo jako blesk z čistého nebe, už jste o tom hovořili, tak a uděláme to takhle. Protože princip elektromobilu není nic nového, to už je, auto na baterky jezdili někdy na počátku 20. století. A teď je otázka, jestli dotace a ta direktiva o tom, že tohle budeme používat a nic jiného, jestli to je ten správný směr. Ale to ukáže čas. Dobře, děkuju. Já v tomhle tématu nejsem úplně kován, abych o tom mohl dlouho sáhle vyprávět, ale je pro mě důležitý, jakou energetickou politiku stanoví stát a co tomu bude podřizovat. Takže my se přehoupáváme z velkého období, kdy se podporoval zemní plyn, auta na CNG a další věci, které si myslím, že se dostaly do fáze někam výkonově, kde to fungovalo, kde vidím, že na to může fungovat městská hromadná doprava, která přepraví mnoho lidí, kteří nevyjedou z auty. Zároveň jsme schopni, když zase budou prozíraví ty zástupci samospráv a spojí síly se zemědělci a s využitím bioodpadu a vybudují nějaké bioplynky pro nějaké větší území těch regionů a budou tím plnit to MHDčko, budou se tím plnit auta. Ale to vypadá, že tohle téma se teďka uzavřelo. Teď je zemní plyn zprosté slovo. Před dvěma lety jsem pořizoval domů nový kotel z kotlíkových dotací na zemní plyn a dneska to vypadá, že jsem si pořídil asi největšího čerta, co jsem mohl, protože už najednou to není ani ekologický, jak tak poslouchám, a do toho nastupuje vodík a další věci a musí to držet na úzdě ten stát a musí tomu vytvářet tu infrastrukturu a neměl by podlíhat nějakým krátkodobým vlivům, měl by si připravovat prostě záložní plány i krizový, i s ohledem na vývoj v Evropě z hlediska válečných stavů a dalších věcí a tam si zase myslím, že je to předmětem nějakých dohadů a nejsou tam jednotné postupy a to nás potom poškozuje všechny. Zase tak trošku nekoncepčně jsme zažili díky loňské zkušenosti. A co ekonomický aspekt? Ty brďo, tak já možná, že takhle, já to zase vezmu teda z úhlu pohledu, nebudu se pouštět do žádných hypotéz, já vezmu prostě čísla. Mám několikero známých, vyzkoušeli si elektromobily, někdo ho dokonce vlastní. A teď vezmu tu ekonomii. Tak budu mít, já uvedu příklad, to bude možná asi nejlepší.
budu mít dieselové auto, pojedu 100 km úsek, spotřebu 6 litrů nafty. Nafta stojí 30 korun, ať se nám to dobře počítá, na 100 kilometrech 180 korun. Koupím si Teslu, doufám, že teda mě pak někdo nebude, že jsem citoval konkrétní značku. Koupím si Teslu, ujedu 100 km, spotřebuju 25 kWh, dojedu na stojan Tesly, protože Tesla má jenom svoje stojany, zaplatím 12 až 14 korun za kWh, takže to je poměrně jednoduchá matematika, 25 krát 12, 300 korun. Tak jsem zaplatil 180 nebo 300 korun, 300 za elektriku, 180 za naftu. Tak tady ta ekonomická výhoda teda asi není. Pak teda vezmu údržbu. Mluví se o tom, že elektromobily mají výhodu tu, že nezatěžují vlastně tím servisním nákladem, protože vlastně v principu tam není moc co servisovat, není tam olej, nejsou tam filtry, je tam jenom baterka, elektropohony a podobně. Zase velice jednoduchý model. Budu mít dieselové auto, pojedu na servis, vyměním olej jednou za 20 000 km, protože ty intervaly jsou od 15 do 30 000, tak řekněme po 20 000. Zaplatím za ten servis olej, filtry 5 000 korun, ať se to dobře počítá. Na 100 000 km to je 5x, takže 25 000. Na 500 000 to je zase 5x, takže jsem na nějakých, já nevím, 125 000. Jestli jsem to v rychlosti takhle dobře spočítal. Po 500 000 pravděpodobně, myslím si, u elektroauta budu muset vyměnit baterky. Typoval bych. Zatím je to teda hodně ve vývoji, ale aby to mělo nějakou efektivitu, pravděpodobně ano. Mluví se o tom, že cílem na cenu elektrobaterky má být, že bude stát někde od roku 25 nebo někde v téhle době asi tak $100 za jednu instalovanou kWh v baterkách. Průměrná Tesla má asi tak 100 kWh, 100x 2500, 250 000 korun. Tak jsem na dvojnásobku. A pak už mě teda nenapadá, jak to jinak ekonomicky posoudit, protože pořizovací cenu asi nemá smysl teďka vůbec porovnávat. Takže samozřejmě můžou být hlasy, můžu si to tam mít doma ze zásuvky. No ale pozor, doteďka jsem počítal jenom tvrdý čísla u pumpy. To znamená, jednoho dne, když řekneme, nebude nafta a benzín, a stát potřebuje zdaní příjmy, to je logická a jasná věc. A teď na té naftě a na tom benzínu má 9,95, teď to někde minulý týden konečně někdo řekl taky natvrdo, ale to ještě je pak samozřejmě bez DPH, takže na stojanu se vám to projeví 9,95 plus DPH. A do té elektriky se to dávat nebude, nebo se to přenese nějak jinak, takže ta bilance se naopak ještě spíš zhorší, než to, co tady počítám. Čili já to ekonomicky, třeba na to existuje nějaký jiný vzorec, kde se to dá spočítat, ale mně to prostě nevychází. Takže tolik k ekonomickému. Já omlouvám se, že jsem k tomu tématu neřekl nic víc, ale v podstatě to spojení ekonomická výhoda, to je něco, jako kdybych řekl narovnávák na ohejbák. Jako mně to nepřipadá opodstatnitelný. Takže možná spíš předám radši někam dál slovo. Dobře, určitě přijde. Já tomu jsem vylepším, protože taky nejsem ekonom a myslím si, že je to začínající záležitost, která jako každá věc, která začíná, je za mě ještě velmi drahá. Ať už je to auto, ať už je to ta výroba, ať už je to pak likvidace těch komponentů. A jediné, co si nedovedu já představit, jak to bude dál. Čím víc bude těch aut, tak by měl docházet k jejich zlevnění. A teď je otázka, jak ta křivka bude, protože jsme to viděli, že auta na spalovací motor měly nějakou cenu v roce 2008, v roce 2010, v roce 2012, takhle to pořád lítalo podle té situace, ale tady pořád máme to, že ať to bude lítat, jak chce, furt to bude dražší, furt to bude někde o třídu dál, ale čeho dosáhneme, že se vlastně auto stane takovým jako zásadním prvkem pro spoustu rodin, který třeba na to budou mít. A otázka, jestli toto je ten účel, je ten cíl, to si myslím, že by neměl být. Dobře, děkuji ještě teda k tomu ekonomickému aspektu i tichosti. To byla tvrdá čísla od Milana. Já bych se vrátil malinko do historie. Není to dávno, kdy u nás jezdila auta jenom na benzín a v podstatě nebylo co vymýšlet, co počítat. Pak se začala dovážet i u nás vyrábět auta, osobní auta i na naftu. A v té době byl benzín výrazně dražší než nafta.
tak si pamatuju, že běhala čísla o tom, jestli se vyplatí auto benzínové nebo naftové. Benzínové bylo levnější, protože bylo dražší benzín, naftové bylo úměrně tomu dražší, zase měl nižší spotřebu, nižší náklady na naftu, servisní náklady u naftového auta byly vyšší. Suma sumárum, ono to ve výsledku bylo šul nul. Pak se mi dostala do ruky čísla, kde byly náklady na pořízení, provoz i likvidaci auta. Včetně pojištění pneumatik, servisu, pohonných hmot. A ta suma byla tak hrozivá, že v podstatě ten počet ujetých kilometrů, kdyby rodina nebo jednotlivec absolvovali na kole, vlakem, autobusem, letadlem, taxíkem, tak by vydělali v korunách. Stejně ta auta kupujeme. Teď otázka, nakolik si ceníme ten luxus, že máme auto před barákem, sedneme do něj a jedeme kam chcem, kdy chcem, načepujeme za 6-7 minut a jedeme dál. Kolik bude stát ten elektromobil a jestli bude prodejní ve chvíli, kdy nebude dotovaný, to je otázka. Připomnělo Romanovo porovnání dřív benzín, nafta, teď to porovnání nákladu. Já si vzpomínám, dřív se nafťáky vyplatily hlavně, protože si spousta chlapů domů přinesla kanistry. Jo, protože z traktoru a z nákladňáku, tak to prostě profitovalo pro ty nafťáky. A bylo to tak. A hrálo to v tom velkou roli. A stejně tak v těch elektromobilech ekonomicky hraje roli. Jednak firemní flotily jsou dotačně zvýhodněni. Ano. Řadoví občané tady dotace ještě předpokládám moc na elektromobily nemají, to co funguje daňový zvýhodnění někde v Norsku a podobně, to tady není. Tady to padá na firmy nebo na samosprávy. Takže firmy jdou do dotačních pobídek, zároveň si to propíšou do nějakých udržitelných reportů, že se chovají slušně a jsou přátelský k planetě. Do toho jim třeba Praha nabídne, že můžou využívat modrý zóny, kde by normálně firemní flotilu nezaparkovali. A je to jeden z důvodů, proč oni ty auta pořizují, protože pro ně to parkovací místo je tak drahé před tou bankou nebo kdekoliv, že se jim ten elektromobil vyplatí. A tam, kde vidím... To už je v ohrožení. Ale už je to ohrožení asi 2 roky, tak ale pořád je to v ohrožení. Ale pořád tam jakoby ta motivace k tomu je a přemýšlí o tom další města, aby si z toho vzali příklad. No ale pro mě, co dává smysl, pokud si do rodiny pořídím elektromobil, tak ideálně mít nějaký dostatečně kapacitní obnovitelný zdroj a mít nadefinovaný denní režim tak, abych byl schopen přes den tu energii využít a to auto dobít, kdy většinou ale lidi jsou v práci v době, kdy se to dobíjí, takže ideální, když potom u nějakých fabrik vzniknou i přístřešky nad vozovýma parkama, kam lidi přijedou, zapojí se do nějaký komunitní energetiky a tam v tom vidím velký potenciál, do kterého už potom třeba ten stát nebude tolik zasahovat s těma regulacema, že to je potom smysl té elektromobility. Prostě popojet vzdálenosti 20-30 kilometrů, dobít si to ze sluníčka, mít proto podmínky, aby fungovala ta energetická komunita, něco dobiju doma, něco dobiju v práci a pak mi to dává smysl na tu přepravu, pokud nezačne někdo masivně podporovat zase nějakou veřejnou dopravu, která by to taky nějakým způsobem nahradila. Tak se s tím setkávám taky mezi přáteli, kteří obvykle tyto možnosti mají a využívají to přesně tímto způsobem. Takže pravděpodobně to nebude opravdu dostupné auto pro každého a bude to asi diferencovat i nějaké sociální pnutí ve společnosti, ale pojďme tedy k těm nevýhodám. Mnohé jsme tady možná řekli už při výčtu výhod. K těm nevýhodám asi krátká dojezdnost, hlavně nedostatek infrastruktury. Máme to všechno promyšlené? Tam si myslím, že co se týká dojezdnosti, tak to je spíš otázka technologie a přístupu. Co mě teda chybí je, že vždycky ta baterka je víceméně pevně spjatá s automobilem. Podle mého by to mělo mít nějakou jednotnou koncepci rychlé výměny, protože pak by to navazovalo to, co tady říkal Michal. V okamžiku, kdyby člověk přijel s elektromobilem k benzince, hypoteticky, čili k elektronabíječce, a nečekal tam, anebo neurychloval dobíjení a nelikvidoval tu baterku o několik cyklů tím razantním dobíjecím cyklem, ale v podstatě by výmul tu baterku, nechal by to tam den, dva dobít z nějakého
alternativního zdroje nebo ekologičtějšího zdroje nebo něco takového. A pak zas přijede druhý a v podstatě se z toho udělalo něco, jako byly dřív koně z přešky nebo různě ty povozy. Tak to by dávalo smysl. Další smysl by to dávalo, že je obrovský problém s tou baterií vůči hasičům. Tohle, když by byla odnímatelná ta baterka někde ze spodu, tak by to auto odtáhli, no tak by ta baterka schořela prostě někde a bylo by to, když už by to byl tenhle ten extrémní případ. Ale tímhle s tím mám ten pocit, to, co jsem si měl možnost projít, to, co jsem si kde přečet. Já jsem se nesetkal s tím, že by někdo vůbec nebo jakákoliv automobilka o tom vůbec uvažovala. Takže tohle si myslím, že by byl směr asi zajímavý, ale prozatím takový směr nevidím nebo necítím nebo není. No a co se týká dobíjení, já si to úplně nedovedu představit, protože když jedete třeba po D1 a máte řadu odstavných míst a teď tam vidíte na večer třeba, tam zastaví kamiony a to jsou řady, to je 500 kamionů, tak tam udělat zdroj na dobití, čistě teoreticky, když by vůbec se uvažovalo o tom, že by ty kamiony byly elektro, no tam by museli snad postavit Temelín. Já si to nedovedu představit, jak to tam za tu noc vůbec jakoby dodat, protože ty kamiony se zastaví v tu dobu, kdy mají odstávky. V tu dobu nemáme příliš těch alternativních zdrojů, když to bude na večer, tak ta solárka nemá vůbec v podstatě smysl. Udělat to, že by tam byla akumulátorovna a z baterií nabily baterie, to je podle mýho technická zhůvěřilost, protože to jako tu účinnost dvakrát přes sebe přebíjet a likvidovat dva zdroje na zálohování nedává smysl. Čili já si tohle to úplně nedovedu představit. A ještě k tomu teda řeknu jednu důležitou věc. Když se navrhuje trakční systém a doprava, tak města a lokality vždycky mají základní obslužnost v autobusech, to znamená velké vzdálenosti, rozprostřená struktura. V okamžiku, kdy už se to koncentruje, tak se jde do trolejbusu a náklad na tu trakci, která vlastně napájí vlastně autobus, přeneseně řečeno, tak se vyplatí, protože tam nemáte emise, přesně to, co říkal Michal na začátku, vytěsníte emise mimo tu lokalitu, ale zároveň koncentrujete tu dopravu a máte daleko větší v principu výkony, ale ne přes baterku, ale tou přímou trakcí. A když jste ještě koncentrovanější, tak místo těch kol gumových, tam dáte železniční dopravu, typický příklad tramvaje, protože ten valivý odpor je hrůzostrašná spotřeba navíc. A v okamžiku, kdy řekneme D1 Brno Praha, pojedou kamiony v jednom štrůdlu a pojedou jako bateriové trolejbusy v úvozovkách, tak si myslím, že jsme se potichu zbláznili pomalu, protože úplně v základních ročnících dopravní fakulty, elektrofakulty, trakce, pohony, tam se učí o tom, jak to rozdělovat a jak nejít do těchto principů jakoby zvyšování spotřeb, jak zvyšovat, naopak se učí, jak zvyšovat efektivitu účinnosti a podobně. Ale to jsem se příliš rozhovořil, takže radši nechám na hovor dál. Infrastruktura v Praze. Já už jsem to tady říkal na začátku a přesně ta Praha je takový dobrý příklad. Říkal jsem, že vlastně prodej těch aut asi stoupá, já žádný elektroauto nemám, ani jsem s žádným nejezdil, takže jsem nikdy neskoušel si nějak spočítat nebo naplánovat cestu, u který stanice, u který pumpy můžu udělat přestávku, kdy si můžu jakoby dobít a jak dlouho to bude trvat a za jak dlouho se dostanu na nějakou větší vzdálenost. Co se týká Prahy, tak tady běží teď nějaký pilotní projekt, staví se vlastně stožáry veřejného osvětlení s nabíjecíma stanicema, zrovna tady kousek to už teda i funguje a první místa pro ty elektromobily, pro to nabíjení vznikly. Tak jako krok asi určitě dobrý, ale pořád platí to, co jsem říkal na začátku, že mi přijde, že ten prodej těch aut je poměrně vysoký na to, kolik těch nabíjecích stanic tady je. A když se vemte kamkoliv přijedete do podzemního parkoviště obrovského nákupního centra a máte tam jeden sloup, u kterého jsou 4 nabíjecí místa a všichni ostatní parkují normálně. Takže jsou to 4 elektromobily. Pravda je, že zatím ještě to není úplně přeplněný nebo nestojí tam frontu, ale já si myslím, že to přijde. A že bude potřeba ty místa neustále rozšiřovat. Tak pokud bychom se bavili o nevýhodách, myslím si, že určitě to, ta infrastruktura toho nabíjení a ta doba toho nabíjení, která může, pokud to urychlím, nabiju to vysokým proudem, tak ta baterka asi dlouho nevydrží a nevím, jaká ta dojezdová vzdálenost potom bude, ale pokud to budu nabíjet hezky opatrně, šetrně, tak tam nejenom vypiju kávu, jako teď, když si jdu natankovat, ale myslím, že si dám obě ty večeři. Tak za chvíli začínají prázdniny, tak představa, že všichni nabíjíme a jedeme na prázdniny. No,
Já se vrátím od nevýhody ještě k jedné výhodě. Určitě v městských koncentrovaných aglomeracích elektromobily asi jednoznačně ano, obzvlášť užitková, rozvozy potravin, zásilkové služby, kolik ujedou, desítky, 100-200 kilometrů za den, přes noce tahle kapacita hravě dobije. A na té malé ploše s velkou koncentrací aut je menší problém vyrobit větší množství nabíjecích stanic. Jakmile vyjedem za město, tak se dostáváme, teď si vybavuju, kdy po první světové válce se začaly tady objevovat ve větším automobily na benzín. A pamatuju si, obzvlášť na malých městech, takové ty historické fotky, první auto měl zelinář, pak doktor. A nikde žádná čerpací stanice. A jak těch aut přibývalo, no tak tu na náměstí historická fotka, slavnostní otevření čerpací stanice, jeden stojan, jeden benzín. No a to přibývalo tím, jak houstla silniční doprava a množství aut. Dost možná, já bych skoro věřil na ten přirozený vývoj, že něco k něčemu takovému dojde i s nabíjecíma stanicema mezi městy a na dálnicích. Nevím jak, ale to vymyslí moudřejší. Možná. Tak já tomu dám tečku. Mají to lépe vymyšleno ve světě. Já si myslím, proč hledat negativa, když bychom pořídili elektromobily jenom tam, kde mají pozitiva. Přesně. Já si přece nebudu domů kupovat nákladák, když mi stačí osobák. Tak proč jakoby se předem nějak strašit s tím, že někde budu dlouho nabíjet, někde nebudu nabíjet. Ten, kdo je fanda do elektromobilu, ten si v aplikacích prostě udělá strukturu, co kde objede, dá si k tomu třeba doprovodný program, spojí to s nějakýma svačinovými přestávkama, baví ho to, je z toho nadšenej a nemluvíte mu, že to je nevýhoda. A na takový ty krátké popojíčky denní 50-60 kilometrů sem tam s možností dobíjení přes noc, anebo třeba i z těch obnovitelných zdrojů, tak proč ne, pokud ta cena pro ty lidi bude přijatelná, spočítají si tu ekonomiku, nebo jim to prostě bude vyhovovat, nebudou mít žádný studený starty, mají proto třeba doma i garáž, mají to auto připravený, tak hledat vždycky to, pro co je ta technologie vhodná, A tam se jí nebránit a jít tomu trochu naproti. A já jsem se to tak snažil dělat i v provozu technických služeb, že jsme nedávali techniku na elektromobilů, na hrnutí sněhu a další věci, ale pro zahradníky na převození pár hromádek a nebo vyvezení koše a přesun z místa na místo s popojížděním v silné dopravě. Ideální stav, je to jak autíčko v autodromu, prostě jenom přidám, zpomalím a nemusím řešit poruchový stavy v takovém ohledu, to, co bych řešil, řeknu u multikáry a je to fajn, ale nemůžu od toho chtít víc, než to zvládne a než tam, kam se to hodí. To by bylo asi úžasné, kdybychom takto reflektovali život a implementovali to skutečně do těch našich každodenních potřeb a nesnažili se vyhlašovat splnění nějakého termínu k nějakému datu. Pětiletky. Já vám mnohokrát děkuju za dnešní příjemné povídání a možná vyrazíme třeba na kolo s vlastním pohonem. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.